U hřiště Střední školy zemědělské a veterinární Lanškrom v Dolním Třešňovci se od 28. listopadu prodávají vánoční stromky. Tyhle kavkavské jedle se však od těch ostatních liší tím, že jejich noví majitelé koupí přispívají na chod místního útulku. Prodejce Tomáš Fedrle tímto gestem děkuje za loňskou vlnu solidarity, která mu pomohla překlenout složitou situaci spojenou s omezením činnosti v důsledku koronavirové krize. My jsme vůbec vymýšleli, co máme začít nebo nemáme dělat, jak aby jsme se vůbec uživili. A když jsme viděli podporu lidí, kteří si přišli zakoupit stromek, tak už jenom to, že nám pomohli tím, že nás prostě nenechali padnout, tak jsme si říkali, že bychom mohli pomáhat samozřejmě i my dál. Podnikatel sice působí především v Hradci nad Svitavou, ale nezapomněl na své kořeny. Je to kluk, s kterým já už kamarádím spoustu let a minulý rok toto udělal pro útulek Zelené Vendolí, tak se teda letos rozhodl, že to udělá pro nás, protože sám pochází ze Třešňovce a ten vztah tady k tomu Lanškrunu a okolí má. Takže děkuji nejenom jemu, ale všem lidem kolem, kdo mu s tím pomáhají. Poděkování samozřejmě míří i k těm, kteří si v Dolním Třešňovci buď zakoupili stromeček, nebo přispěli do připravené kasičky. Zájemci mají tuto možnost denně od 9 do 18 hodin do 23. prosince. V loni jsme dávali sami za sebe 10 000 korun, což vycházelo zhruba 10 korun na stromek zakoupený. A s tím, že teda lidi mohli přispívat ještě dobrovolně, kdo chtěl, nebo když nám prostě nechávali, jak se říká, spropitné, tak to jsme automaticky hnedka házeli do té sklenice a všechno jsme odevzdali Zelenému Vendolí. A takhle samozřejmě to bude fungovat i teď tady pro to Canis Centrum. To v současné době poskytuje azyl 13 psům a 22 kočkám. Ty je možné podpořit také prostřednictvím akce Štěkání a mňoukání na Ježíška, která se letos uskuteční 18. prosince. Uvítáme jak materiální dary, to znamená granule, konzervy, deky, pelíšky, hračky pro psy, obojky, vodítka, tak tablety na odčervení, pipety proti blechám, klíšťatům. Takže rádi uvítáme i tady tu variantu té pomoci. Od nového roku čekají útulek změny. O pejsky a kočičky sice bude pečovat stejný personál jako doposud, ale pod hlavičkou jiné organizace. Budou to děvčata z Prahy, je to spolek nezisková organizace Pet Hero, takže firma Canis Centrum k poslednímu prosinci tady končí a já bych tady tím chtěla strašně poděkovat celé společnosti Canis Centrum, že nás 15 let podporovala. Tak novému provozovateli popřejme, ať má stejnou výdrž jako jeho předchůdce.